Dobrý den, dámy a pánové. Dneska jsme tady zas a znova u dalšího Minecraftového videa Garage na Javě edici. Nebo prostě na počítači. Takže přeji vám dobrou chuť, pokud něco u tohle videa jíte. A jdeme na to. Jdeme si vytvořit nový svět. Přežití normální, příkazy nepovolit. Vytvořit nový svět. Bažina? Já se prostě spavnu v bažině. Co to je? A jinak chtěl bych se vám poprosit, abyste dali like a